work, ingenuity and ambition. All things you'll find in abundance amongst the 15 million people of Shanghai over there to our southeast. And we've got plenty of that here on the grid as well. 20,000 horsepower, give or take, chomping at the bit to be unleashed for the Chinese Grand Prix. Shanghai International Circuit then, a 16-corner high-speed thrill ride. The long and ever-tightening right-hander at turns 1 and 2 tests a driver's patience, and the flat, open to the element's location, tests their skill in a crosswind. Two DRS zones will assist passing, and overtaking is available into turn 1, and of course down the kilometre-long back straight into the hairpin at turn 14. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk briefly about Sebastian Vettel. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Hamilton, Valtteri Bottas, and Hülkenberg, Alonso, Leclerc, Perez, and a Ferrari, Ocon, Magnussen, Pierre Gasly, and Grosjean, Ericsson, Hartley, Lance Stroll, and Stoffel Vandoorne, Sirotkin, and Carlos Sainz starts from the back of the grid. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u třetího závodu 7. sezóny mé kariéry v F1 2018. A sami jste teď mohli vidět při přestavování. Dostal jsem penalizaci 5 míst na startu a ne za výměnu pohonných jednotek, ale za kolizi se Stoffel Vandoornem ve třetím volném tréninku. A tím pádem startuji až místa 10. Ty vole, tak tady, tohle Marcus Ericsson. Hele, Marcus, já nejsem Grosjean, abych viděl. A on tady do tohohle jistě se přimotal Romain Grosjean, tak... A také... Pierre Gasly na Toro Rosso. Tak... No. Tak se tu tady si hodně prodělal, to tak moc, že vypadávám z závodu. Ale pojedeme ještě jednou. Je tu restart od prvního kola zase. Taký kontakt s Kevinem Magnussenem. A teď i kontakt s Fernandem Alonzem. Mluví vám tím mojí kolegou. Your front wing is damaged. I expect a lot of understeer unless we replace it. Tak na brzdy, nejde, já musím do boxu. We're adjusting the strategy. Come in this lap. I thought that she was in a little dark there. Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap. There's a little bit of a box. A potom musí projít úplně jinou rychlostí. A
ty vole, já dostal 5 sekund stop and go. A medium. Skutečně nepovedený závod. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound. Teď musím přešit palivo, abych mohl zase tlačit na pilu. Takže mě sere ta penalizace. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Ty vole, tak. Třetí restart. Protože závody už okay, here we go. I know what you can do. Na 9. místo. Tohle taky. Pokud už dopadl výrazně lépe. Bylo to tak, že byl jasný. Ten je zase půjde z boku plus. Udržení rychlosti v limitu pod vyklačí stále na víc špatné pneumatiky. We're approaching the pit window. You'll be on the softs. Budu na softech. Když se to znamená na zuli mediumka. Tady jsem ale zdržován. Trojící Hamilton pod a Hulkemer. Oba mezi si tam teď spolu bojují a to drželi jak Mikla Hulkenberga. A využívá toho první to vyšlo takhle lidi a to přestapé. To tady zvenkem, to si ti vím toho sebe a jsem před ním. Této směně je hodně silné. Teď máte také zájemné ještě z toho závodu. DRS is now enabled. Will be available to use when you are within 1 second of the car ahead in the DRS zone. Receive you at the end of this lap. Mm-hmm.
jsem úplně hodně široce. Vidíte, že jsem nevěl. Ale ten jsem musel bránit útokům ze strany Valtteriho Bottase. Ty vole! Pamatujete ten incident Pastora Maldonada během tréninku na velkou cenu Číny 2014, kdy tady se byla zeď. Na velkou ztrátu na Carlose Sainze, který se ta sezóna také nevyvíjí dobře. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Teď ty nejlepší outlepy. To je Sergej Sirotkina. Tak pro mě si boxe. Mokře to trošku už mnohem kolika Lenstrol. A nakonec si nemá DRS-ko. We're trailing our teammate by 26.7 seconds. Tak posunu se svou zastávku v boxech před Valtteriho Bottase. Povedl dostat se před Sergeje Sirotkina. No tyto sezóny si ty ty penalice klidně můžu nechat, protože můj pokud už to půjde. Teda když už mám jistotu, že se nepropadnu o nějakou pozici níž. A teď v boxech Max Verstappen, Sebastian Vettel a Lewis Hamilton. No dobře, 34, musel srát se Sergejem Sirotkinem. Tak už jsem nalepen. A už jsem byl také Lewise Hamiltona. Verstappen díky práci svých mechaniků je taky trochu štěstí. Takhle mi na brzy se dostala v zemi zahemotná. Se s kontaktem. Ale jsem před ním. A žlutá, za moje žlutá.
Jedno to Toro Rosso jede pomalu. Vypadá to na Pierre Gasly, protože ten bývá vytěl vepředu. Ano, Pierre Gasly končí. Tak. Jak se mu to stalo? A myslím, že on je 6, 7, 8, 9. Jedel na 10. místě, takže zbodované pozice vypadává. Tentokrát nevydržela útrová vozu Toro Rosso Honda. Motor Honda nevydržela. Soubej zavíte kolo na kolo a Hamilton je mimo trať. A Hamilton padá až na Nika Hülkenberga. A další rána. A je to Haas. Konkrétně Kevina Magnusena. Další odstup je tady Lewis Hamilton. Jak se tady vracel. Ten je Nico Hülkenberg. Jste kamery tady Kevin Magnussen. A Hamilton mu vjel do cesty. Hamilton vjel finálový pak na trati do cesty Kevinu Magnussenovi. Ale už si musím mít a zase mohu vás na Bottase. Na Bernoulli to skáče rovných 5 vteřin. Starta nastala po souboji mezi mnou a Lewisem Hamiltonem. A Hamilton se hodně propadl. Jede až za Bradenem Hartlin, pokud vidím dobře na minimace. Vlastně proto to nic pokrne za ním křídlo. A využívá teď systému DRS. Kontakt. Jel jsem do defenzívy a Bottas do mě najel. Na hlídá tam to 8,9 ztráty. Bottas teďka spuntuje za sebou, Lucio Sergio Pérez, Nico Hülkenberga a Estebana Ocona. A Bottas na ní ztrácí a už je za ním Pérez. Padá po zadním dolů. Takže jeden na místě šestém.
rychle, že to také žádná sranda nebude. Ze 14. Ale bylo na 5 kol. Pokud nikdo nevypadne, tak mu zvyklí, tak jsem bez pódia. Gap to car in front is 6.7 seconds. Na stupně vítězů. Předu vidíme, že vedle se útoku Daniela Ricciarda brání a toho využívá Max Verstappen. A jo, tak. Snížení na médium. Měl stopper za nich čídlo. A chtěl se dostat přede mě. Takže to je další šanci. Jestli teďka tohle to vlastně pro mě nic neznamená, protože ztráta na přede mnou jedoucího Daniela Ricciarda je 9,3 sekundy. A Pérez do mě trafil.
battery charge is high. Let's increase ERS deployment to up the pace. Tak jo. A Leclerc má zase poslední kilo, protože už za mě ztrácí. Tak skutečně tento závod je plný ulomených plných křídel. Můžu to si ta Lewis Hamilton, který má za sebou Marcus Ericssona, už k němu Carlos Sainz a ujel mu. Pak Hamilton tým kolega Valtteri Bottas, který se jen tak drží na bodech. A před malou chvílí už lomeně předního křídla odnesl i Sergio Perez, který se teď horko těchto brání útokům ze strany Mika Hulkenberga, svého bývalého týmového kolegy. A je tam Nico Hülkenberg na pátém místě. Zahodíme jedno kolo. A Ricciardo je před čtvrtlem. Tak pozor, toho se si nevšiml. Jedou pro double, ale takhle se tomu ještě snaží zabránit. Čtvrtý souboj o druhé a třetí místo. Okay, the gap behind is 2.3 seconds. Tak to je samozřejmě ta příprava pro mě, protože Vettel nezíská na mě tak moc, než ještě mi tam přikáží Daniel Ricciardo a Charles Leclerc. A Alonso doráží na Valtteriho Bottase. Alonso bojuje o jeden bod. Verstappen vítězí ve velké ceně Číny, kde se v reálné Formule 1 pojede dubna, tisící závod. Ricciardo udržel to místo před Vettelem a já si jdu pro 12 bodů a čtvrté místo. Poprvé v této sezóně vítězí někdo jiný než Sebastian Vettel. A to se povedlo tomhle muži, Maxi Verstappenovi z Holandska. Tady Vettel na třetím místě. Trochu ztratil na Daniela Ricciarda, takže jenom 3 body, ale měl by stále vést. Vybližné pořadí tady jsem měl na čtvrtém místě. So here come our winning drivers today, and what a race it was. There's been a big push at the factory lately to get these cars ready, and we can see the fruits of that labor today as Red Bull lift the winner's trophy. Takže paní první čtyři místa už víte. And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. Well, the gap at the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader. And
Valtteri Bottas nakonec udržel to deváté místo a Charles Leclerc zbere jeden bod. I'm going to say Carlos Sainz. It was probably one of his best drives this season and I was thoroughly impressed. Mimo body Brennan Hartley, Romain Grosjean, Carlos Sainz, Marcus Ericsson, Lance Stroll, Toto Sandon, Lewis Hamilton dostává ještě penalizaci 5 sekund. Asi za vyřazení Kevina Magnussena. Ano, Lewis Hamilton dostal penalizaci za kolizi s Kevinem Magnussenem. A na 17. místo padá z místa, no sice byl mimo body, takže jdeme už na můžu říct, jestli Verstappen se vyšplhl přeze mě, já jsem zůstal čtvrtý, Leclerc se propadl za nás oba, na 6. jsem stal Hamilton, Ocon se posunul před Bottase, první desítku se vydají jak Brandon Hartley, tak Fernando Alonso, Renault, Nico Hülkenberg na 11. místě z 10 body, pak za ní Romain Grosjean 6 bodů, stejně jako Sergio Perez. Sergej Sirotkin pořád 2 body, ten se teď zdařil. Magnussen taky má jen 2 body. Jeden bod pětka si a bez budu stále Carlos Sainz, Lance Stroll, Stoffel van Dorn a Marcus Ericsson. A pár konstruktérů. Force India se vyhoupla před Zobra Toro Rosso a Renault. Před Haas a Williams. Tak tohle by bylo všechno z dnešního dílu. Já děkuji, že jste se dívali. A to je pozor. Red Bull na nás ztrácí už jenom jeden bod. Takže že jste si toho všiml, ale byste si toho mohli všimnout dřív. No a každopádně já už se s vámi pro to chvíli loučím. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.